Takže čaudy lidi, tady je Honza z kanálu Pytel Hovadin a tady to je můj další gameplay. Je to ze hry Can Your Pet. Je to onlineovka, tak se na to jdeme podívat. Počkat, už to není na hlas. Jak ho pojmenujeme? Honza. Je to Honza. Honza. Ňunín. Se na ní podívejme. Čutínek. Tak se ho oblečem. Tak to je. Dáme mu mašličku. Co to kurňa? Fuj. Ne. Ne, nebude to sexy holka. Hop. No yes. Jop, tak takhle bude vypadat. Tak co dál? Dáme mu malíst. Potem dajte ty. Co děláš? Please. Počkej. Od kdy kuřata jí pitlíky? Kuřata nejí pitlíky. Ty. Pojď. Co to na tom je? To je nějaký ořech. Od kdy kuřata jí pitlíky, ve kterých jsou ořechy? To je vážně zvláštní. Je, on si zpuchuje, pojď, pojď sem. Stejně tě jednou dostanu. No tak počkej, teď já jdu, no co to? No proto, ještě trošku se humuje. To je dobré. Pojď sem! Pe 100% někdy v životě budu sprchovat kuře nebo tak. Co? Míč? Co děláš? Co to? No tak. Co tohle z toho? No tak! Kašlu na to. Hele, kolo. Chci zajezdit na kule. No tak. Honzo! Honzo! Tak tohle bylo zákeřní. Tohle bylo vážně zákeřní. A ta písnička do toho. Kurá Honza. Když si tak vezmu, co jsme s ním všechno prožili, jak jsme ho krmili pitlíkama. A pak jak jsme ho mili a pak si s tím hráli s míčem, se kterým se vůbec hrát nedalo a to je klamající hra. Takže já se s váma loučím, co to? A jim nestačí, že jsem tak smutnej. Mě to musí ještě ukazovat, jako... Honza! No ne, já mám vlastní jídlo. Kurže v plechovce, Honza. To nejlepší. Tak tohle bylo hnusný.
Tohle bylo hnusné. Takhle občas taky sem budu dávat. Jo, měl bych sice, jak jsme se domluvili s Honzou, hrát jenom hororové hry, ale... Takže čaudy lidi, já se s váma loučím. A zase u dalšího dílu Amnézie. Čaudy!